Děkuju, že jsi řekl to, co bylo potřeba, že děláš vůbec pro Českou republiku, ale i pro svět. Že se zajímáš o to světlo a zároveň neřešíš jenom domácí osvětlení, firemní, ale i ten globální světelný smog a o tom věřím, že se můžete i vy zajímat a všichni okolo, protože nemělo by nám to být lhostejný, stejně jako smog z automobilu a je určitý vývoj a je dobré se dívat na věci, které dlouhodobě používáme, jak nám můžou pomáhat, ale zároveň i škodit a světlo si myslím, že je i jedno z toho a moc děkuju za to, co děláš. Máš třeba nějakou poslední ještě myšlenku, kterou by se chtěl podělit? Nebo když už si nakous to veřejné osvětlení nebo to světlo ve veřejném prostoru v noci, protože my vlastně svítíme nepřetržitě. Svítíme v práci, svítíme potom na ulicích a každou noc před ještě 70 lety byla tma. A my si musíme uvědomit, že na té planetě nejsme sami. My potřebujeme hmyz, protože hmyz jsou nejenom ty otravní komáři, ale je to i významný opylovač. A jestli v roce 2050 tady bude přes 8 miliard lidí pravděpodobně, tak my potřebujeme je nakrmit ty lidi. A my je nenakrmíme 3D tiskárně, vytiskneme jídlo. My potřebujeme opylovače. A tím, že svítíme v noci a začalo se svítit bílým světlem, tak my snižujeme množství létajícího hmyzu. To znamená i opylovačů. A jestli jsme zasáhli v Evropě do špičky potravního řetězce tím, že jsme vymlátili ty velký šelmy, jako jsou medvědi a vlci, tak ale teďkon zasahujeme do základu potravní pyramidy. A může se nám to zbořit jak domeček z karet, protože jestli 75% hmyzu v Evropě zmizelo za posledních 30 let, tak z těch 25% nestihne to opylovat všechno. A jestli budeme takhle pokračovat a za dalších 30 let přijdeme o dalších 75% z těch 25% z toho zbytku, tak nám zbyde 10% hmyzu a ty to prostě nestíhají opylit. My máme sad vysázený před 7 rokama. Letos to poprvé nezmrzlo. Ty květy to bylo obalený ty stromy květama. Jenže ty 3 čmeláci a 4 včely to prostě nestihly opylovat, takže úroda na některých stromech byla dobrá, ale na některých ne. Takže my si musíme uvědomit, že nejsme tady sami a my si přikryjeme tou peřinou, zatáhneme si blackoutový závěs a řekneme, venku nás to nezajímá, ale nás by mělo zajímat i to svícení v tom veřejném prostoru. To znamená oranžové světlo a málo. Jestli to můžete někde ovlivnit u svých zastupitelů, u svých starostů, nebo jestli znáte někoho na technologii hlavního města Prahy tady, tak je tlačte k tomu, aby se svítilo takovým světlem, které svítilo do dneška. Ta sodíková výbojka, to oranžové světlo, je to nejpřirozenější, je to kompromis. Nemělo by se svítit, ale dobře pro pocit bezpečí. Světlo nevytváří bezpečnost. Světlo v noci vytváří jenom pocit bezpečí, protože kdyby světlo vytvářelo bezpečnost, tak by nemohly být bouračky přes den. Protože svítí slunce a stejně lidi bourají. To znamená, světlo nevytváří bezpečnost, pouze pocit. A ten pocit vytvoří stejně oranžové světlo jako bílé. Ale my víme, že to bílé světlo má negativní dopad na volně žijící hmyz a všechny volně žijící druhy. To znamená, potřebujeme svítit i v noci oranžovým světlem a co možná nejméně. Takže děkuju. To je poselství a můžeme natočit další pořad jenom o svícení ve veřejném prostoru. Děkuji, že se zajímáš a děkuji i vám, že se zajímáte.